Nyní se budeme bavit se zástupci firmy Elvac o automatizaci, nebo průmyslové automatizaci. Vedle mě stojí dva pánové, začnu tam zprava Jaroslav Chýlek a zde Jan Grossman. Dobrý den, pánové. Na úvod, než se dostaneme k tomu, o čem se budeme bavit, a to bude vlastně unikátní laboratoř, kterou máte přímo ve vaší firmě, tak něco krátce o vaší firmě a o tom, jak vlastně ten trh, ten obor průmyslové automatizace hodnotíte, jaké zaznamenáváte trendy. Naše firma už zaznamenala více jak 20 let své existence na trhu a myslím si, že už jsme dostatečně etablovaní a že už nás naši klienti a obecně na trhu partneři znají. Co se týče průmyslové automatizace, nevím, jestli to není úplně příliš vážné téma nakonec tak náročného dnešního dne na Amperu, ale zkusím se to nějakým způsobem zhrnout. Já mám pocit, že průmyslová automatizace je docela konzervativní obor a že nějaké velké vlivy, módní trendy se neprojevují, ale v poslední době i do průmyslové automatizace proniká i trendy, které se ukazují v klasickém IT. Zejména bych zmínil průmyslový Ethernet, který se objevuje v řadě aplikací a proto taky hovoříme dneska o jakési čtvrté průmyslové revoluci a o internetu věcí, internetu věcí a tudíž i internetu strojů, který dneska začíná být velkým boomem v průmyslové automatizaci. Či firma samozřejmě je známá, je úspěšná, nicméně každá firma úspěšná musí inovovat. Mohl byste, ještě než se dostaneme teda k laboratoři, říct pár příkladů těch inovací v té vaší firmě v posledních letech? Můžeme říct, že firma je úspěšná, ale samozřejmě máme za sebou i určitou řadu neúspěchů, ale to asi ten život přináší. Takže myslím si, že v globále se nám daří a stále rosteme. Pokud jde o inovace, už se dlouhá léta věnujeme vývoji vlastních produktů a vývoj směřujeme dvěmi takovými základními směry. Tím prvním cílem, který sledujeme, je vytvořit silný tým, který umí zrealizovat od malých jednoúčelových strojů až pod velké výrobní celky a myslím, že se nám to daří. V posledním roce jsme například realizovali montážní linku pro světlomety, přední světlomety pro Audi A4 pro společnost Automotive Lighting, což byl náš takový největší počin v loňském roce. Druhou část vývoje směřujeme do energetiky a o tom budeme tady, zejména kolega bude delší dobu hovořit. Máme vyvinutou ucelenou řadu produktů, které se používají pro řízení distribučních sítí a další aplikace, které kolega jistě zmíní. A s tím jsme úspěšní nejen na českém a slovenském trhu, ale taky v zahraničí, v Bulharsku, Rumunsku. Teď dokonce se nám podařilo proniknout drobně do Maroka, jednáme o zakázkách v Izraeli, v Gruzii a v dalších zemích, takže to samozřejmě bez inovací by nešlo. Kdybyste měl uvést procento, prostě kolik ta inovace tvoří, procento úspěchu? My věříme v to, že v budoucnosti to bude úplně základní pilíř, na kterém firma bude stát a dneska mimo obchodní aktivity, kterými se zabýváme, řekněme, že to zabývá tak 35% toho, co naše společnost dělá. Děkuji. Pojďme teda k té vaší unikátní laboratoři pro výzkum a vývoj nových řídících systémů, o kterých jste trošku hovořil. Prosím pana Grossmana, aby to trošku rozvedl. Tak co se týče laboratoře, ta byla zrealizována s podporou dotačních programů Potenciál a v rámci laboratoře jsme vytvořili dvě pracoviště, která využíváme pro naše vývojové zázemí. Jedna část laboratoře je zaměřena na speciální pohony, které se využívají například v divadelnictví, ve scénické technice. Tam už máme taky z historie nějaké aplikace. Můžu třeba zmínit speciální plošinu pro bubeníka kapely Lucie, který se vznášel nad pódiem, takže i takovéto aplikace spadají trošku do průmyslové automatizace, ale ta hlavní část, které se věnuji zejména já, je část, která je zaměřena na energetiku a konkrétně tedy na distribuci
distribuci elektrické energie, kde jsme si vybudovali jakýsi model distribuční trafostanice, úsekového odpínače a recloseru, což jsou zařízení, která se běžně v poli nacházejí na vysokém sloupu a řada lidí nemá příležitost je ani moc zblízka vidět, takže tady v této části skutečně téměř v reálném měřítku reálné zařízení je umístěno ve sklepních prostorách naší budovy, přičemž jediné, co je jiné, je výška sloupu, protože 12-metrový sloup by se nám asi do našeho podzemí nevešel. No a tady vlastně tyto prvky, jako jsou úsekové odpínače, trafostanice, už dlouhou dobu nejen v České republice, ale i v zahraničí úspěšně řídíme a monitorujeme našimi řídícími jednotkami RTU, které vlastně vyvíjíme od počátku a prodáváme jako takovou vlajkovou loď našich vlastních produktů. No a já jsem v té laboratoři byl jsem tam s váma, když to bylo zařízení vypnuté, jak tam asi nelze jako chodit, předpokládám. Nicméně pojďme se dostat k tomu ještě, než přijdeme k podrobnostem. Co by vám ta laboratoř měla vlastně umožnit? Co byste měli vynalézt? No, já jsem ještě nezmínil to, že laboratoř má ještě druhou část té energetické sekce, která se věnuje například skladování elektrické energie a obecně energetickému managementu, kdy právě ta první část spojená s distribucí elektrické energie navazuje na náš stávající produkt, který prostě dnes vyrábíme, úspěšně nasazujeme po světě a samozřejmě je budeme do budoucna rozvíjet. To znamená, tato část by nám měla umožňovat testování našich měřících a řídících jednotek v přímém spojení s reálnými senzory a měřícími převodníky a vlastně i ukázat zákazníkovi, jak takováto technologie vypadá v praxi. No a ta druhá část právě zaměřená na skladování energie, management toku energií nám dovoluje vyvíjet nový produkt, který zatím vnitřně nazýváme EMS, Energy Management System, a ten by měl vlastně sloužit pro řízení toku a vůbec efektivní nakládání jak s energetickou energií, tak s energetickým zařízením. Bych se ještě zeptal, vy jste říkali, že na to jste říkali nějakou dotaci. Můžete třeba říct, jak to bylo finančně náročné, tady tato investice do těchto laboratoří? Celkem jsme dostali 30 milionů korun, z toho 40% jsme museli investovat z vlastních zdrojů. Jestli se nepletu, to číslo plus minus snad nebo je to jinak. Myslím si, že to tak nějak. Myslím si, že to tak nějak bylo. A v zásadě pomocí těchto prostředků jsme zrekonstruovali suterén, který dříve nebyl využíván, a vyplnili ho technikou, která právě slouží pro všechny ty testování a vyvíjení nových produktů, které už máme dlouho v hlavě a které jsme bez pomoci tady těchto věcí nemohli vyvinout. Zaměstnali jste více lidí tady díky těmto novým aktivitám? Asi se dá obtížně říct, že jsme zaměstnali více lidí díky těmto aktivitám, ale počet zaměstnanců nám kontinuálně roste, až je toho někdy se nám zdá trochu moc a máme často problém se poznat. Dneska už ve Velvaku zaměstnáváme kolem 170 lidí, takže pořád přibíráme nové a samozřejmě i v souvislosti s tímto, s vývojem dalších věcí budou vznikat nový vývojový tým, který bude vyvíjet ty nové věci, takže určitě ano, ale úplně bych to nevázal, my bychom asi i bez dotace pokračovali ve vývoji a v přijímání dalších lidí. Jste už trošku naznačil, v čem je vlastně ta unikátnost té laboratoře? Tak je pravdou, že asi v zemích střední Evropy a možná Evropy celé takovéhle sklepní vybavení, kdy máme ve sklepě jakýsi kousek energetické sítě, jen tak někdo nemá, ani mezi těmi většími firmami, takže určitě, když k nám zavítá jakýkoliv návštěvník, tak může tady tyto prvky zhlédnout, může nějakým způsobem se na ně podívat v pohledu, který nezná, a my sami si můžeme vyzkoušet ty věci v reálu. A kromě toho ten komplex celý nám dovoluje právě ty prvky jednak vyvíjet a jednak prezentovat zákazníkům v celé šíři, nikoliv jenom nějakou PowerPointovou prezentaci a produktu. Jde o reálné podmínky, navození reálných podmínek třeba? Toto by v reálu třeba nešlo takhle měřit, to, co máte v té laboratoři? Tak samozřejmě testy probíhaly dříve, když jsme laboratoř neměli, ale jsou zdlouhavější, protože když něco nasadíme do reálných podmínek, tak to technicky znamená, že se musíme přizpůsobit tomu provozovateli té energetické sítě například, a samozřejmě i ty výsledky a nějaká opakovatelnost těch výsledků je trošku
trošku složitější. Pokud máme vlastní laboratoř, tak si můžeme dovolit některé děje opakovat častěji, zkoušet různá nastavení systému a podobně, takže určitě simulace má své místo a vždycky mi bude. Ještě o jakých napěťových hladinách se bavíme tady v rámci této laboratoře? Tak, naše laboratoř pracuje na úrovni 22 kV s tím, že teda pracujeme ve dvou režimech, protože neumíme udělat tak velký výkon, abychom si mohli dovolit simulovat zkraty na vysokém napětí, tak ta laboratoř umí pracovat buď to tedy s vysokým napětím, ale na malém proudu, nebo naopak s malým napětím, ale na vysokém proudu. A kromě toho, protože samozřejmě neumíme ve sklepě si natáhnout 30 km kabelu, tak máme simulaci vlastně sítě, která je postavená na 100 V na nižším napětí a v tom měřítku jsou vlastně ty všechny sítě zmenšeny a umíme si v rámci tady této simulované sítě postavit desítky kilometrů vedení a ta síť se nám chová skutečně reálně, tak jak by se chovala reálná síť ve městě nebo Dá se říct, že jste již třeba nějaké poznatky, které jste zjistili v rámci té laboratoře, uplatnili ve výrobě, v praxi? Pravdou je, že ta laboratoř je v provozu poměrně krátce, takže zatím nějaké velké výzkumné úkoly jsme nestihli zrealizovat, nicméně ověřovali jsme už řadu nových měřicích karet pro naše RTU jednotky v laboratoři a jejich napojení na senzory a nyní pracujeme intenzivně na dokončování systému EMS, ten energetický řídící systém, pro který právě ty jednotlivé komponenty, které máme, využíváme, jejich spojení, programují se komunikační protokoly a testuje se vlastně reálné fungování takového řídícího systému. A nedílnou součástí té naší laboratoře, jak už jsem zmínil, že mnoho lidí je v úžasu, když spatří tyto prvky in natura, tak je i ta marketingová část, kdy vlastně návštěvníky rádi uvítáme u nás a předvedeme jim, jak tyto zařízení vypadají a mnohdy každý energetik takové zařízení v reálu z takové blízky neviděl. Na střeše vaší firmy je malá větrná elektrárna, je to tak? Nebo solární? Ta vlastně to je součást, to jsou obě, to je vlastně součást té druhé části, co jste říkal, vlastně toho systému akumulace elektrické energie? Přesně tak, abychom dokázali nasimulovat reálné podmínky, které může mít majitel, provozovatel takového podobného objektu, jako máme my, nebo nějaké střední výrobní firmy, tak jsme skutečně pořídili několik částí, to znamená jednak tu elektrárnu, jednak i vlastně skladování elektrické energie, a to do akumulátoru, anebo třeba i ohřevem teplé vody, akumulací teplé vody. Takže máme skutečně těch systémů více a toto nám dovoluje potom vyvíjet řídící systém, který skutečně umí reflektovat to, co by ten reálný zákazník měl. Reálný zákazník by byl v tomhle případě třeba majitel rodinného domu, který by měl elektrárnu a chtěl by si skladovat svůj tak, samozřejmě nevylučujeme mezi reálnými zákazníky majitele rodinného domu, nicméně u těch větších systémů, tak aby se ten systém vyplatil a byl efektivní, tak je rozumné mít těch zdrojů i spotřebičů více a mít lepší možnost je ovládat, protože přece jenom někdo si nenechá jen tak vypnout televizi uprostřed pořadu, takže směřujeme to hodně na menší a střední firmy, případně majitele provozovatele objektů, třeba i určených bydlení, ale těch, které mají trošičku komplexnější energetické hospodářství. V rámci té mini exkurze, kterou jsem s vámi absolvoval, tak tam bylo nějaké zařízení, a teď nevím, jestli to je součást tady té laboratoře na, jestli jsem to dobře pochopila, chlazení těch baterií nebo odvodu tepla, je to tak? Máme tam jednu klimakomoru, kde testujeme ty naše zařízení, jak se chovají při různých okolních teplotách, takže to tam máme, ale chlazení baterií tam nemáme. Tak to se pochopilo špatně tím pádem, ale dobře, díky za vysvětlení. Jak je to s nějakým řízením tady těch všech procesů? V součástí tady to je nějaký komplexní dispečerský systém, nebo jak to funguje? Tak naše firma mimo jiné dodává i SCADA systém, který se jmenuje Microdispatching. Ten jsme použili také pro řízení našeho systému, kdy v podstatě to, co máme v tom našem sklepení, je taková malá distribuční síť s velínem, s nějakým řízením rozvodny a podobně, takže všechny veličiny vlastně jsou ukládány do nějakých historických databází, je možno si je samozřejmě zobrazit, je možno si zobrazit přehledová schémata a ovládat celé zapojení toho systému přímo z počítače, který vlastně je součástí tady této naší technologie. Pojali jste to velice komplexně. Budete pořádat nějaké školení, budete tam vodit, prostě máte v plánu tam vodit prostě nějak pravidelně klienty, nebo jak říkám, nějaké školení, semináře tady na toto téma?
My určitě ve společnosti školení provádíme pro naše zákazníky, kterým předvádíme ty naše jednotky, učíme je s nima zacházet, parametrizovat je a součástí toho se určitě stane i návštěva té laboratoře a nějaká praktická ukázka toho, jak to funguje, to nepochybně s tím počítám. Tak já vám velice děkuji, že jste přišli, děkuji za zajímavé povídání a co vám výzkum a vývoj daří a ať potom ty výsledky jsou k užitku. Výsledky budou za rok. Tak děkuji vám za návštěvu, to byl pan Chýlek a pan Grossman z firmy Elvak. Děkuji.